Děkuju, krásné odpoledne, dámy a pánové. Já upřímně jsem trošku překvapený, že vás tady tolik, když bych asi neměl být překvapený. Nejsem na to úplně zvyklý, no. Přátelé, já vás vítám opožděně v novém roce, protože my jsme se ještě neviděli. A věřím, že i v tomto roce nás budete takhle krásně navštěvovat a že si to tady všichni užijeme. Nebudu to dlouho protahovat, přátelé, naším dnešním hostem je velmi talentovaný herec Vladimír Polívka. Děkuji. Dobrý den. To místo. Díky. Já můžu vám nabídnout vodu? Ne, děkuji, já jsem myslel hrníček, a, nebo víte co, asi dám mi tu vodu. Jo? Tak jo. A pardon, možná vypneme jenom klimatizaci, jestli bychom mohli poprosit. No. A chcete perlivou, nebo? Ne, ne, to, že hraju, neznamená, že si neporadím, víte co. Prostě. On se to říká o hrcí, že jsme nemotorové, ale... Přijde, a já vám tak to... A to vidíte, já to zvládám. Jo? Vidíte. A tak asi taky naliju. No, ale gentlemani nejsme teda. To je skvělý, takhle se pozná škola filmové tvorby, že vy si nazvučíte i takhle malý prostor. To je perfektní. Mě napadlo, jak jsem tedy říkal, přeci jen, že ještě ten začátek toho roku, tak, ale no ještě máme únor, tak mě vždycky zajímalo, jak ti herci slaví třeba Silvestra v divadle. Já jsem se na to chtěl zeptat, myslel jsem, že to někou být třeba v lednu, že se na to zeptám, ale bohužel jsme ještě neměli tu příležitost. Tak jak se třeba, vy jste teď v Davidském divadle hlavně. No. Tak jak se Silvestr, hraje se vůbec? No ne, my končíme, ale třeba v Klisperově divadle jsem byl, to je v Hradci Králové, tam se hraje i na Silvestra. To představení má svý kvality a zároveň i dost nekvalit. Určitě pochopíte proč, ale zároveň v mnoha divadlech jsou, si myslím, že jsou herci tak rádi, že si navzájem od sebe i od divadla odpočinou, že jako zájem velký není rád mezi svátkama. Prostě se udělá pauza, aby jsme si odpočali taky trošku, no. Tak se vídáme vlastně často. Takže to se takhle, slaví se Silvestr v divadle, takže jsme rádi si jako odpočineme od sebe. A si myslím. Hrál jste teda někdy? Jo, v tom Klisperáku, no, to jsem hrál. A to byly ty kvality právě. Nějaký ty vtípky jako nebo... Jo, je, to, no, je to něčím jiný, to představení. Jo, je, no vlastně nám to trvalo nesnesitelně dlouho tehdy, si pamatuju. A taky jsme potom měli takový doprovodný program, což byla jako hudba ještě, takže ty lidi tam v tom sále, tam bylo dost lidí, tam se vešlo třeba 400, tak pak se tam začalo tak jako pařit, my jsme začali hrát na nástroje, pak se tam někdo přišel, připotácel, že má hrozně dobrý nápad, že by něco zkusil před lidma. No a podle toho to vypadalo, no. Ale jako byla to zábava, já neříkám, no tak já jsem pro každou špatnost, ale myslím, že takhle by to mělo probíhat jako jenom 31. No. A když to ještě budeme u těch divadel, tak my jsme se vzadu trošku bavili a mě vlastně překvapilo, vy už jste pouze v Davidském, nebo? Já jsem v angažmá v Davidském divadle. Jo. A v Národním už teda ne, tam jste ne. Hostoval pouze. Tam jsem hostoval, ale skoro 9 let vlastně. No, tak což je fajn, aspoň to nežralo termíny. No. A v Davidském, kolik tak představení tam máte? Asi 6 nebo 7, což znamená, že vlastně operativně je to asi 12 termínů třeba do měsíce. No. Já trošku na to navážu, proč mluvím o tom Davidském divadle. Já jsem koukal na Všechno party a ti z vás, kteří jste viděli Všechno party a ten díl, kde, teď někdy, myslím, že v prosinci to dávali, kde jste tam byl, tak myslím, že už asi víte, na co trošku narážím. Asi na dinosaura. Ano, je to tak. Přátelé, pan Vladimír Polívka hraje v jednom představení. Jak se to představí jmenuje? Hany, už jsme to dohráli teda, ale... Aha, dobře. My jsme to sice dohráli, ale bylo to jako spojení novýho cirkusu, což je fyzický divadlo. Laputika to dělá Rosťanovák a bylo to spojení s Davidským divadlem, který fyzický divadlo ze své podstaty nemůže dělat. Už jenom vzhledem... k ansámblu, takže jsme se o to pokusili a tam dělám dinosaura a byl jsem v tom představení mimochodem kvůli tomu, že pan Krbot viděl, jak ho dělám a řekl, že to někde musí být, protože měl záchvat smíchu. Takže potom připsal scénu do toho Hany, protože chtěl, aby tam byl ten dinosaurus. Proto jsem se tam dostal. Mohl byste. Jako tady. Mistře, ukažte nám dinosaura, já jsem to viděl, já jsem umíral, to je, prosím jako vás. Jako tady? No, jestli chcete přijít jako odněkať. Třeba, že by třeba ze zadu, nebo schovat se za to. Tak to jak vymyslíme. Já vám vymyslíme.
Počkejte, tady, tam nemůžu. No a ono tam není moc místa, ale... Ano, tak já mám tak dávejte bacha, protože budete blízko dinosaura. Dobře. Já vám to odkryju, jestli budete chtít. Tak dejte nějaký signál. To děláte 20 minut. Dostanete za to třeba 2000. Jsme šachci, no, je to povolání, prostě bavíme lidi, no. A to je krása, to. Co je to za profesi, pro boha, ale tohle bylo, no. Ostatní tam dělají co v tom divadle, nebo to představili zrovna? Ta sexuálně náruživé pandy tam jsou. A jak to předvést? Ne. Jo, pojďte, jo. Nebude nic. Jo, pojďte. Ne. Ale. A, nenechte se přemlouvat. Nemám kostým. A co byste potřeboval na pandu? No tu pandu. A jak vypadá sexuální panda? Úplně jako panda, akorát je sexuálně harašivá, což většinou pandy nebejvají. Ale my tam vlastně se převlečeme, ale asi jako 20 herců za doprovodu nějakého Gustava Mahlera. Začneme hromadně souložit, no. Ty pandy. No jasně, já jsem to pochopil. Takže, a máme takový jako hlavy, no ale už nemáme, takže se na to nikdy nepodíváte, ale vlastně nikdy jsem, vzhledem k tomu, že jsme krytí a anonymní, což vlastně má být jako metaforicky, protože to je podle postavy, podle jedné ženy, která se dostala do situace životní, kde jí prostě vlastně hromadně zneužívali a jako na takových jako různých, a tohle to jako vlastně měla být metafora k tomu stavu, že vlastně nikdo neví, kdo je kdo, a to se povedlo do toho důsledku, že jsme v té hromadě, jako kde máme dělat, jakože děláme, tak občas ty lidi začali dělat a já nevěděl, kdo je kdo. A fakt se to povedlo do svého důsledku, že i herci tím dokázali trpět tam při těch minutách, takže... Ale už to nehrajeme, máte smůlu, no. Ještě jste... Chcete mikrofon? Ne, já myslím, že mám dostat. Dobře. V těch pandách není pan Polívka vidět, ale je tam mnoho jiných velmi zajímavých akrobatických scén a to je můj dotaz. Ano. Jak jste donutil herce Davidského divadla do těch výšek? Že já bych se bála sama, protože tam některé kolegyně lezly na ramena kolegům a to už je přece jenom jako vysoko. Ono to velmi obdivovala. U Laputyky to očekávám, u Davidského. No, já myslím, že tam jako byla velká chuť ze strany Davidčáků šlápnout někam, kde to vlastně neznáme, což se přesně stalo. Byla to nějaká výzva a zároveň to je ze strany Rostinováka udělaný, takže všechny ty věci jsou efektní, ale nejsou nebezpečný. Takže to zvládne i neakrobat. Jakože to je vlastně vytvořený takhle. To byla nějaký geniální zážitek. No. Já se omlouvám, že jsme se zasekli paní učitelku u těch pand, ale... Ještě jste to nehrál na Silvestra, teď jak by to dopadlo, víš? My jsme hráli bez kostýmu. Já jenom, kdybyste náhodou měli dotazy, já tady mám mikrofon, ono ne, že by to nebylo slyšet, ale na záznamu to pak není slyšet, jo? Tak jenom, když tak, kdyby náhodou já ho dám sem takhle, ale ne úplně v pohodě, nebo já ho dám tady, když tak tobě a nějak si ho pak nechte kolovat, jo? Ale vrátit, prosím, celý. Tak, jenom, jak jste říkal ty výzvy, no. Tak řekl bych, že co se týče toho natáčení, tak tam ty výzvy rozhodně jsou a myslím, že jdete i tomu nějak naproti, ne? Že máte rád tu, třeba i co se týče nějaký ty přípravy. No, to jo. Jdete do té postavy, jako... Je to no, tak, musím ne, jako uvozovkách, já, teď, já si myslím, že to vlastně je od, jako... No tak jako takhle, když se naskytne, mně se párkrát v životě, nebo jako párkrát, vícekrát, jako naskytla příležitost se do toho opravdu opřít. A když to jde, tak je to vlastně to, co pro mě je základem té práce. Potom samozřejmě nějaká koncentrace, jasně, ale to, co pro to člověk může udělat předtím, to jako vytvoří. A myslím si, že když se do toho člověk dokáže dostatečně dobře položit, třeba já nevím, jako když si vezmu jako z toho, co možná znáte, tak třeba Vašek Neužil, se kterým vlastně máme šatnu spolu, tak ten zátopek je naprosto perfektní. A není to rozhodně tím, že by tam přišel a ten den to udělal. Jako. To má roční přípravu prostě. A je to načtený, je to naposlouchaný, je to nakoukaný, je to odběhaný v případě zátopka. Takže tam to je výborná herecká práce. No. A tohle to nás jako baví. No. Takhle si to představuju. Ne vždycky je to možný a ne vždycky je kvůli čemu. Jako, někde prostě znáte to, občas se účtenky se neptají. A v
tomhle světě vy jako budoucí filmaři určitě víte, že prostě ne, jako že z těch dobrých, těch opravdu jako výjimečných věcí nevzniká tolik, aby se člověk mohl udělat jenom to. Prostě nejde. A já si myslím, že třeba na takový role asi štěstí máte, ne? Co se, když se třeba podíváme teď na 2 roky nazpět, tak jste hrál ve velmi úspěšném filmu Ženy v běhu. My jsme tady měli Terezu Kostkovou. No. Tak to myslím, že to se jako povedlo. Jo, to je hezký film. To jo, no jasně, to je prostě jeden z těch filmů, ale takhle, to je jenom poznat, jako jak se v tom člověk vlastně nevyzná. Pokaždé se vyzná v něčem, ale jako já jsem si četl ten scénář. A rozhodně mě nepřišlo, že by to mělo být nějak, no to bude taková rodinná komedie, tak si zatočíme, bude to příjemný. A byl z toho jedna z nejúspěšnějších kinokomedií vlastně od... Nejúspěšnější? Nebo možná, ne. No, rozhodně nejvýdělečnější, tak trošku... Aha. Když to s tímto. No? Máte a obrovský náskok to má. No vidíte, tak to asi zavolám s panem producentem. Možná ještě něco dluží. Ne, jasně, já vím, že to mělo velký úspěch. Takže jo, ano, tohle. Terka Kosková se taky něco naběhala tam, no. A vy taky? Já takhle, ono je to, pro mě to je, pro holky to bylo trošku těžší, protože fakt se tam běží, to znáte, no, tak je to prostě 50 metrů střih. Vypadá to, že běžíme 6 kilometrů, ale není to 6 kilometrů, je to 50 metrů střih. A holky si přáli celou dobu, aby to dali do smyčky, že jo, ale... ono to těch 50 metrů muselo vždycky nějak být, no. A dobře, tak to byl Martin Horský, režisér tohoto ano. filmu. S ním jste pak točil ještě jednou, Srdce na dlaní, jestli se nepletu. Uhum. Tak tam jste byl zase třeba na vozejku. To je taky taková trošičku... Výzva, ne, pro herce. Přeci. To je výzva, ale zároveň... Ztratí ten pohyb, tak musí víc jet vlastně od pasu nahoru. No, když to vezmete takhle když to vezmete od pasu nahoru, tak jo, ale vlastně tam to bylo i na lidský úrovni, ale já jsem se potkal vícekrát s klukama, který právě měli, a s jednou dívkou taky, který měli nějaký život založený na pohybu, na sportu a stala se jim tato věc, jako, že jsou z ničeho nic upoutaný. Takže tam to potom, já jsem si někdy říkal, budeme jako na vozíčkáře, pak jsem se s nima začal potkávat a velice vlastně rychle jsem pochopil, že nejdřív musím zjistit, že hraju člověka na vozíčku. Jo, že vlastně to zjištění je zásadní. Ale měl jsem doma ten, a dost trouhavě jsem jezdil na tom vozíku jako do restauračních zařízení, do parku. A měl jsem pár různých situací, jsem se dostal s tím vozíčkem, který jsem jako nečekal. Člověk zjistí, jako jak na něj lidi se dívají, jak je to, jak každý detail je jako překážka. To jsou všechno věci, které člověk vlastně si může jenom představovat. A já dneska taky. Jo, to, co žijou ty lidi, je úplně jinde. A já jsem jednou takhle v parku, abych to odlehčil na vozíčku a teď jsem zkoušel už balancu a už jsem byl dobrý. Jo. A už jsem jakoby uměl takhle jako balancovat. Já jsem se převážel s patcem na záda, překulil jsem se a šel kolem takový chlap s holkou a říká, ježišmarja, pojďte, můžu vám nějak? A já jsem vstal, říkám, ne, to je dobrý, to je a on zažil zázrak, prostě ten člověk. On prostě se mu stalo, že vstal handicapovaný člověk, no, že to se úplně vyděsil, ten neměl slov, jako. To jsem si sednul a odjel a myslím si, že do dneška, pokud ten film neviděl, tak do dneška přemýšlí, co se mu to tehdy stalo. Jako. A dobře, tak teď trošičku na to navážu, mě tak napadlo, jste říkal, dokud ten film neviděl, stane se vám, že třeba někam jdete, teď si myslí, asi vás poznávají jednoznačně. No teď už jo. No a stalo se třeba někdy, kdy jste šel a myslel jste si, že trošičku, že už vás poznávají a že přece už máte něco natočeno a že jste nějak jako, nechci říct doplatil, ale víte, jak to myslím, že třeba člověk si pak myslí, že už je známý nějak, a přijde někam a on je to trošku jinak. Jo, to se stalo asi nebo třeba naopak, že třeba už jste, že jste už nepocítil to, že jste třeba nezapomněl, ale že vám ani nedošlo, že vás třeba jiný lidi už si vás všímají, že vás nějak vnímají a byl jste z toho překvapený. Já to mám daný docela ze své podstaty, protože jsem jako s opravdu slavnýma jako lidma opravdu vyrostl, takže já si jako myslím, že zároveň to není ještě z mý strany. Já jsem vyrostl v 90. letech v Brně s Bolkem Polívkou. Jako, takže moje jakási sláva je proti tomu, jako proti Bolkovi v 90. letech v Brně, úplně v pohodě. Takže já vlastně, ale už se to stalo, asi před týdnem se stalo, že přišla s mobilem
že říkám, můžu vás poprosit? A já, jak už jsem byl v nějakém, tak byli hodně lidi kolem. Já jsem si říkal, jasně, není problém, takhle jsem k ní přišel. A ona, co děláte? A já říkám, se chcete vyfotit? A říká, já se na vás chtěla jenom číslo. Takže tam jsme se zamotali oba dva. Ona chtěla po mně číslo, ale nevěděla, že jsem, jako, jak si, já mám být nějak podle lidí slavnej. Takže tam to bylo hrozně hezký. Takže nakonec jsme neměli ani jeden, protože ona mě začala považovat za divnýho a rychle utekla. A já jsem si s ní nestačil udělat to selfiečko. Mně se líbilo, myslím, že jste to psal na Instagram nebo někam, že váš tatínek říkal něco ve stylu, kdybyste byli v jedné lavici, tak vás rozsadí, nebo něco. No, kdyby jsme spolu chodili do školy a seděli spolu v lavici, jak nás rozsadí. Umíte si to představit, mít takovýhle spolužáka? To já ho mám, teď je to táta. No. A učil se s váma? Učil se s váma třeba, nevím, matiku nebo něco takového, když jste přišel? No, ježiš, ne, to rozhodně ne, to ne, počítání určitě ne. Ale jo, tak to je taková škola, já nevím, máma taky se mnou nikdy se neučila, by nešlo. Jako češtinu třeba. Paní češtinářko, to by zle dopadlo. Ne, rodiče se mnou někdy na této úrovni, ale dokázali vydělat dost peněz na to, aby mě nutili chodit na doučování. Což je vlastně ještě bolestivější, než kdybyste strávil nějaký čas s tátou u matiky, no, ale ne. A umíte taky tím prstem jako... A jo, ale to by vás stálo strašně peněz. No. To je takovej ten... To je, podle toho se poznám váme, no, kdybychom se poznali ve světě, takže tak tohleto, no. Jedinej ze státových synů, co tohle neumí, je Peca, který už nežije, ale, takže tak, no. A tak to je hezký, to já to neudělám. To taky poznávací, jako... ono totiž nejde o toto, jakoby, ale to jenom je? Prohýbat, na druhou stranu. Tak nejsem vlastně, od vás, když se to propojí, tak je z toho takovej... Je to, podívejte, to je prostě jako filmová televizní tvorba, je to všechno jenom lež. Jo. To není žádné kouzlo, je to jenom trik. Když jsme u těch soutěží, umíte tohle jako? No ale tak to už není trik. Tohle jste si normálně vyhodil prst teďka. To jste dokumentarista, ne? Ještě zůstanete u vašich rodičů, když jste to načal. Já? Jo, vlastně. Ano. No počkej, jak poslední, no, ale... Dobře, no já od toho půjdu, dobře, asi se vás na to musí ptát pořád. Ne, není to zase tak hrozný. Naopak se to zlepšuje, ale záleží, na co se člověk ptá. Jo, no tak mám ještě jednu takovou, co jsem se někde dočetl. Dobře, zkuste to. Mám to tady, myslím, že to řekla vaše maminka. Jestli budeš... Zbak Veselovský, zkuste to. Dobře. Jestli budeš herec, tak skočím z okna. To řekl kdo? No, vaše maminka. Že jsme bydleli v přízemí. Tak čím se to vysvětlilo? No, vyšla si nakoupit, no, oknem nebo co. Jako to. Ale a podporovali vás k tomu? Ne, vlastně spíš tam jako vlastně to vědomí o tom, co to obnáší, nebo jak je to nejistá cesta, tak to je, já chci být operní pěvkyně, no, ne, budeš právník. Nebo právnička, nebo doktor, tady vlastně to, je to furt to samý, jako no, v těch nejistějších povoláních, jako je třeba tohle, tak prostě jenom říkají, no, a myslím si, že naopak to bylo spíš, dělej, co chceš, jako, ale nebylo to myšleno, dělej si, co chceš, ale dělej, co chceš, hlavně, abys nebyl tady, jako u toho divadla, oni opravdu mě snažili celý život pomoct. Rodiče, a, takže to mysleli dobře, jakože spíš nechceš jít do zoo, to nebylo kvůli tomu, abych se podělal na zvířátka, ale že by ze mě mohl být třeba dobrý veterinář. Jenom si mě, vlastně si myslím, že mě podvědomě odstrkávali celý život od toho divadla, ale tak se to nepovedlo, no, ale tak. A něco jiného, kdyby to nevyšlo, to herectví, tak napadlo vás něco, nebo jako měl jste i jiný sny než to herectví? Já jsem měl spoustu snů, já jsem chtěl být popelář, já jsem chtěl být bojový pilot, já jsem chtěl být zrovna i veterinář, chtěl jsem hrát basketbal v NBA, chtěl jsem mít motodílnu v Olšanech u Rousínova. Vlastně a nic z toho se mi nepovedlo a právě proto asi hraju. A ve filmu se to povedlo? Protože to jsem potenciálně vším. A ve filmu se to povedlo? No to právě, že ano. Protože už to hraní, už jste byl popelář?
Ta ještě ne. Ještě. Popelář ještě ne, ale už jsem měl motodílnu. A bojovýho pilota prostě, to je velký sen. Akorát kolik se v Čechách natočí filmů v bojových pilotech. Jako možná s tím Pavlem bychom teoreticky mohli... možná mohli párkrát skočit aspoň, ale jinak... No. Takže já říkám, no já hraju, protože můžu být potenciálně vším. Teď je to hezký, hezká představa. No, no to rozhodně. Ještě k tomu, kdyby když tak jste nebyl tím hercem, tak jsem hledal a našel jsem, že vy jste hodně... Dobrý? To je dobrý, já se zařídím. Pojde teda. No já počkám, až toto. No na snowboardu, že jste hodně často jezdil. No. Takže sportovec. Sportoval jsem hodně. A teď? Ještě vezmete prkno a jedete? Ne, ale spíš tam je taky, mně se třeba 2 roky za sebou stalo, že jsem měl ve smlouvě, že kdybych si něco udělal, tak platím jako hroznou pokutu. Na horách jsem byl, ale už vlastně, já nechci, aby to vyznělo jako nějak to, ale my prostě si, jsem se najednou zjistil, že jsem na horách a je 11 dopoledne a já sedím u té chaloupky na té sjezdovce u toho výdejního okýnka s klukama a koukáme takhle. Už tam toho snowboardingu je prostě o něco míň, no. Ale jsme spokojení prostě, no, u bombardína spíš. Takže a kdyby přišla nějaká ta role, kdybyste třeba musel nějak, já nevím, třeba dělat ty kaskadérský kousky víc. Ono u nás to úplně moc není, ale kdyby to přišlo, tak šel byste do toho, klidně. No já rozhodně, já, jako mě tohle hrozně baví. Já jsem jako fakt pubertou strávil tím, že my jsme prostě chtěli být freerunneři, skákat z letadla, jezdit na kole, skákat, prostě jezdit po trubkách na skejtech. Jako my jsme opravdu tohleto vždycky měli, a to jako vždycky jsem to měl vztah. Ale vlastně fakt to, jako jo, ale jaký kaskadérský kousek, no. Třeba, nevím, já jsem třeba jednou mohl v ringu zmlátit Adama Mišíka. A to bylo boží. To jako mlátit do popové hvězdy vynahradilo veškeré moje sny o extrémních sportech. Takže i díky tomu, já jsem si ho dokonce sám do toho doporučil, do toho filmu, abych ne, ale tak jako máme se rádi, já mám rád, ale tohle to bylo skvělý. Já jsem se dostal od toho extrému semka, ale toto vynahrazuje prostě, no. Člověk nepotřebuje vždycky jenom adrenalin. Že jak kdyby to bylo něco mín bolestivý, já nevím, třeba hlavu si oholit, nebo něco takovýhle. Jako jo, třeba. Takhle. Nebo no, tak to samozřejmě... jsem myslel předtím, to nebyl kaskadérský, že jo, oholit si hlavu není kaskadérský kousek, ale... Ne, jako myslíte pro tu roli, co... No předtím jsem myslel tu kaskadéřinu, ale teď, když pojem pro tu roli jako takovou, tak... Já často říkám, že to nejlepší si myslím, že je ještě přede mnou a rozhodně ještě si doufám, že narazím na nějakou nebo na více rolí, ve kterých budu moct ukázat, jak moc jsem tomu řemeslu oddaný. Protože v divadle už to mnoho lidí ví, ale u filmu těch příležitostí prostě ještě s tím mým typem. Víte co, když jste Adam Myšík, tak aspoň dostanete do huby, ale tak je to takový, no. Takže na to čekám. To nejlepší mě ještě čeká. Takže já vám to všechno ještě ukážu. Vy jste si taky vyzkoušel v roce 2020, jestli se nepletu. Tak možná teda už jste to dělal někdy dřív, já nevím, ale já vás víc mám, víc vás pamatuju jako to herce, ale vy jste si zkusili zamoderovat něco. A narážím na show Tvoje tvář má známý hlas. No. Jaký to byl zážitek? Neměl jste třeba možnost spíš jako tam účinkovat, nebo to vám nenabídli rovnou, jako jestli to nechceš moderovat? Protože to předtím dělal Ondřej Sokol docela dlouho. No, to je vlastně on, no jasně. A v jaký jako v souvislosti to přišlo, nebo jestli on vám to nabít, nebo jak se přišlo na vás, to by mě zajímalo. Kde začít? No, vlastně to byla moje první zkušenost s nějakým takovýmhle moderováním. A přišli prostě s nabídkou, nebo respektive volali a hledali moderátora, protože prostě Ondra to dělal nějakou dobu, to neznamená, my říkali, neznamená, že se Ondry zbavujeme, ale potřebujeme nějakou změnu. Někoho, kdo to bude dělat jinak. Přijít na casting, říkám, já nejsem moderátor, přijít na casting, uvidíš, třeba to půjde. Tak jsem šel na takový casting, tam jsem byl 2krát a bylo to uprostřed covidu, takže my jsme všichni prostě byli zarouškovaní. Opravdu to byla doba, kdy nám zavřeli divadla, všichni si to pamatujeme jako vám školy, no prostě takový jako v období divný a takovýho prázdna. A já jsem prostě dostal takovouhle nabídku, jako podělat prostě jednou týdně na 2 dny prostě natáčet a byla to výzva, bylo to něco nového.
A já jsem řekl, proč ne? A byla to jako rozhodně zase, no, jako řekl jsem, ono je dobrý říkat věcem jako ne, ale ještě lepší říkat ano. Vlastně a fakt jsem se nikdy jako nespál, jako spálil jsem se mockrát, ale nikdy jsem nelitoval toho, že jsem jako na to jako přistoupil. Takže vlastně tohle byla jedna z těch věcí, která mě zase něco naučila o sobě, kde mám své limity, kde, jak pracovat se svýma vlastníma nervama, co mě rozčiluje a vlastně, že mě to nevyhovuje ten formát, ani že nejsem jako shiny, brighty, že to bylo neuvěřitelný. Já prostě nějak jsem to v sobě, jako, a myslel jsem, že to dokážu jako zahrát, ale ani to se nestalo. Prostě Nicki Minaj, oh yeah, ne, prostě ne, prostě ne, prostě to tam nebylo. A kamarádi z divadla na Zábradlí se mě smáli, udělali jakový sestřihy mě, jak já vlastně občas. Tady jsi to vůbec nedal, Vláďo. A nehledali ty místa, kde já jsem byl v rozpacích z toho prostě, že jsem ten jako, tenhle režim vlastně moc nechyt. Ale myslím si, že jsem to jako dal se ctí, jako samozřejmě prostě proč ne, ale že bych se k tomu chtěl nějak vracet. To. Stačila jedna řada. A zaspívat si třeba? To taky ne, protože vlastně já jsem do toho šel s tím, že třeba v obleku za sebe a říkat věci, které jako vlastně jsou tebou napsané, jak to znáš, tak jako moderátor, tak je to vlastně zajímavější, než tam být třeba jako v legínách jako Britney Spears prostě. Mě to prostě není pro mě, ale jo, jako třeba Páťa Děrgal byl úžasná Britney Spears. Do dneška noční můry z toho mám. No tak ale žáma jako Lady Gaga, to bylo taky pěkný. Kdo? Ale žáma jako Lady Gaga. No tak jasně, tak jsou věci mezi nebem a zemí, no. A někoho byste neměl, třeba Michael Jacksona, nebo to byste nechtěl? Já si to vlastně dokážu představit. Mně se třeba hrozně, jako kdo to umí dělat jako fakt dobře. A jak ženský, tak chlapi, a vždycky mu to vychází, jak je Honza Cina. Ten dokáže být prostě krásná ženská a dokáže být zároveň jako tlustý prostě nějaký rapper. Jako já to vůbec nechápu, jak to dělá, ale nějak mu to prostě tenhle muzikálový druh být jako vyjadřování, ale moje to není. Já prostě tenhle jako možná, že jo, teď něco říkám, tak uvidíme, co bude se mnou za 10 let, třeba budu chodit v legínách pod pacích do Karlína, jako já fakt jako nevím, ale teď říkám, že vlastně to není můj způsob projevu. Já jsem pyšnej na ty Davice a si myslím, že jsou důležitější věci než podpadky a legíny. Jako pro chlap, jako nechci nikoho urazit. Dobře, to máme teda herce, no. Máme tam i toho moderátora a teď taková nová profese, která vás spíš čeká, stand-up. No, to jste se dozvěděl, kde je? No, to jste říkal. Já jsem to už říkal, jste to říkal. Já mám prořízlou hubu, to je hrozně. Jste prozradil. Jej. No stand-up. No to by mě bavilo, protože ono je mnoho druhů. Tady se toho moc vlastně nedělá. Tady to výborně dělá, že jo, Štěpán, který jako vlastně tím ovládnul prostě určitou, jako, ale zase jde jako určitou cestou nějakou svojí a těch způsobů, jak to dělat, je mnoho. No. A já prostě hledám nějaký, že bych si udělal nějaký solíčko takový, ale vlastně najít hranici mezi tím, kdy to je chytrý a není to blbý. A v jaký fázi jste? U toho, že to je blbý, ale ono ještě půjdu přes to prostě, no, musím psát, musím se nad tím zamýšlet, ale jo, jako to je něco, co by mě hrozně bavilo. Za rok třeba u tu Arena, to je teď docela oblíbený. To jako. Je oblíbený, ale dívejte, já hraju v divadle pro 120 lidí a fakt jako si myslím, že se velký věci dají dělat prostě ve sklepě. Ono to jako není jako nutný, jako já úplně rozumím tomu, že když prostě ten Štěpán fakt překročil sám sebe v tom, takže to vyprodá a já to úplně jako vzírám, respektuju, obdivuju, jako. Zároveň není problém vystoupit v O2 aréně, třeba pro mě, já nevím, jsme byli na Staromáku, jak tam snad bylo víc lidí než v té O2 aréně, ale a zároveň o něco šlo, o něco, co prostě pro mě, ale jako počet lidí není problém, je důležitý, aby to mělo ten obsah. Takže je to spíš one man show, není to tak, že byste třeba po klubech jezdil? No, jako začnu možná tady jednou, to je tak akorát na čem začít a jako počet lidí. Prostě uvidíme, co se bude dít, no já si to musím otrkat, že jo, tak jako nemůže člověk skočit rovnou prostě před kritiku a tak, já si musím, ale musím najít, jak to dělat, ale budu to hledat, ale nevím, jestli třeba to nedokážu.
Hledáte publikum teď nějaký, kde byste... Hledám spíš ten obsah. Hledám prostě o čem mluvit, jak, do jaké míry to má být for, do jaké míry to má být aktuální, do jaké míry to má o něčem jako lidi informovat, vlastně, jaký je můj názor na to. Jako těch otázek je hodně a všechny ty otázky se vážou na jedno téma a těch témat musí být třeba 20, takže času dost ještě. Takže v nejbližší době to nemáme nějak očekávat. Jo, tak čemu říkáte blízká doba, no. Tak já nevím, tak... Nevím, no. Rok, dva. Ne, to je moc dlouho. Měsíc, v řádu měsíců. Jestli to bude, jo, tak v řádu měsíců. No. No vidíte, a víte třeba, kde byste to chtěl dělat? Zatím ne. Ale tak jako místo je, no tak můžu si to udělat doma v Dejvicích. Můžu to udělat v Brně. Ale jako zase otázka, jestli to chce, jako v Dejvicích, když to člověk dělá, tak zase to publikum je úplně jiný, než když to udělá člověk v Uničově. Víš co, jakože ty lidi se zase budou smát něčemu jinému. To je hrozně ošemetné. Uvidím, ale děkuju za motivaci, teď jsi to prozradil zase víc lidem, takže já už opravdu to budu muset začít dělat prostě. No to je super, ale ne, mně to přijde fakt jako zajímavý. Chcete ještě tak dolejt ještě? Jo, děkuju, já už jsem teďka... Jo, to tak já nevím. ...stal během toho tolik hercem, že už si neodoleju. Já věřím, že... Teď jsem to velil, ty vago. Jo, jasně. Že to... No já rozhodně dorazím, já jsem upřímně napjatý a čekám, jak to dopadne. Já jsem začal u takových úvah jako... Já jsem o tom asi mluvil u toho dětka, že jo? Jo, tam jste to prozradil. Tam jsem to prozradil. No, tak začal jsem u těch děkovaček, což si myslím, že je skvělý téma, ale zase prostě jak to uchopit, tak aby to ty lidi bavilo, i když třeba moc nechodí do divadla, no. Víš? Uvidíme, no. Víš, a nechtěl byste tady něco... Trošičku. Já nemůžu, já to nemám postavený moc. No. Já vás nechci nutit, ale ne. Kdyby přece jste měl nějaký to puzení, už, že už jako, musím něco říct, tady vyzkoušet si to tady krásný, prostě, ne, já myslím, že tady je tak, já nevím, tak 30-40 lidí, to je úplně... Já se můžu vytáhli do sauna, vy mě nutíte i po škatulkách prostě. Ne. Já to chápu, ne. Kdyby na závěr třeba bylo nějaký puzení, tak uvidíme. Dobře, tak kdybyste měl puzení, tak to klepněte puzení, nebo něco jako tak kopněte. Já klepnu, až budu mít jo, kopněte, no, tak spíš dobře, jako poklepat, dobře. Jako radši, jo. Na výbaty to bych doma dostal. Ne, to si posaďte, jak chcete, jako. Jo, dobrý, je dobrý pohled, no, jako, jo. Tak, teď jsem se trošku ztratil. Nevadí, vzpomínám si ještě na Instagramu. Já jsem projížděl ten Instagram, myslím, že včera. A byla tam hrozně hezká fotka, kde jste tam... Asi 100% to bylo po festivalu v Karlových Varech z minulého roku. Sedíte tam vy, myslím, že vlastně Bolek je tam taky a je tam Benicio del Toro a Jeffrey Rush. Mm-hmm. Nevím, jestli to říkám dobře. Jo. A nevím, jestli tam byl ještě někdo. Vybavil si ty čtyři ty. No, jako z těch, co asi znáte, to, asi tyhle ty budou... To byly ty hlavní hosté minulého festivalu. To byly. To byla jako... ano. No. A to, jak jako jste se k sobě dostali, tak to jste jako večeřeli a oni přišli, nebo jako jak se takhle dostanete k lidem? A moc vás tam nebylo? To bylo úplně uzavřený, protože vlastně Jeffrey Rush tam měl svoji rodinu, Benicio tam měl taky někoho, nebyla to rodina. A vlastně táta tam měl svoji ženu a já jsem byl v těch Varech a jsem tam měl film Slovo, to je krásný film. A ten jsme tam měli a ten vyhrál vlastně cenu za nejlepší film Karlovarského festivalu i za mužskou hlavní roli. To hrál Martin Finger. Takže ten film doporučuju. A vlastně se to, ta říká, hele, a nechcete jít s Magdičkou taky na tu večeři? A já říkám, no tak jasně, půjdeme na večer. A no, že máme nějak domluvenou večeři, tak jenom, že si tam nepřišel. Já jsem přišel a opravdu tam byl ten Rush a Benicio del Toro, a ještě jsem seděl, takže nalevo ode mě byl Jeffrey Rush, napravo mé přítelky a takhle byl Benicio del Toro. Ty se potom vyměnili a my jsme s Beniciem tu restauraci zavírali někdy v 6. Takže vlastně jsem se tam, já se tomuhle vlastně vyhýbám, ale při téhle příležitosti jsem, aniž bych to věděl, se dostal do téhle společnosti skrz to, že tam měli tu jako večeři s tátou. Nebo táta tam byl jako ten, jako kulik na té večeři, no prostě, takže jsme byli zvaný jako... Nepozval mě jako Jeffrey Rush, no. Ale Benicio, máme vyměněné adresy. A Benicio del Toro se strašně bavil fórama, jak jsme říkali potom už po hodince a půl.
fórama jako mezi Brnem a Prahou. A on furt to, on to se strašně tím bavil, že mu to překládal, jako jak je to. A on říkal, tak to je něco jako Kanada a Spojený státy. Říkal, no to je přesně ono, to jsou takový jako podobný. Teď on si jako říkal, poslední zatáčka před Vídní a on říkal, jo, že to je dobrý. A teď on se strašně tím bavil, říkal, to je super. A potom, když jsme se loučili, tak jsme si vyměnili adresy a on říkal, až mi pošleš balík, ve kterém bude všechno, co znamená Brno, tak já ti pošlu všechno, co znamená LA. Jako. A máme ty adresy, ještě jsem to neudělal, nevím proč. Musím poznat, co je Brno, co je Brno, no. Nic prázdnou krabice, to, to je dobrý, ale. To je dobrý. To je dobrý, já mu pošlu prázdnou krabici. To by se vždy hodně pobaví. A co byste očekával od něj? No tak všechno, tak LA, ne, sakra, všechno. Autíčka. Autíčka, holky, prachy. Nevím, co si tak představujeme všichni pod LA, no, ale... No, já myslím, že se to nevejde do té krabice, ale Brno jo, Brno jo. Mně tak napadá, vy asi musíte mít, to zase odbočuju, já docela tady skáču, tak snad to nějak nevadí, ale vy musíte mít obrovský zástup faninek, hlavně bych řekl. Takový prostě mýtus. To není pravda? To se říká jenom? To je mýtus, to je prostě, to je mýtus. Aha. Ne, opravdu, protože ono se to zdá jako takhle, já nejsem žádný Ben Kristoval, jako. Tak já myslím, že lidi, který zajímá to, co dělám, většinou třeba, nebo v naprosté většině, nejsou jako davy nějakých faninek. Holky, který sledují to, co dělám, si myslím, že nemají čas na herce, což je moc dobře pro ně. I pro ty herce. A jako není to zase tak, že by se, jako lidi si to fakt představují úplně jinak, než to je. Já prostě vylezu z divadla, dobrý den, ahoj. A jdu domů, jako. Nebo na pivo a domů. Takhle. No ne, mě tak jenom zajímalo, protože... Ne, je to fakt takhle, tohle je realita, to je jako... Měli jsme tady někteří, co říkali třeba minule pan Kopta, že si spletl fanoušky z ornitologii, tak jestli náhodou třeba jste taky, já nevím, že no, jdete si ho, a, že třeba, když... nebo že vás... Nebo že si vás... ho fanoušci spletli s ptákem, že jo? Jestli vás... Papouškem tlustým třeba. Ježišmarja, pardon. No. To dále, jestli vás třeba nezastavují na nějakých místech nevhodných, nebo jestli se vám stává takhle, já nevím, že jste na benzínce, jo, jedete a teď ze zadu šťuky-ťuk na rameno, nebo co jako těch situací je mnoho a vlastně jako taky by si to zasloužilo možná do toho stand-upu zařadit, protože to jako jsou, některý jsou fakt dobrý. Já jsem byl v posilovně a cvičím a vedle cvičí prostě nějaký chlap, takový veliký, takový ten ještě stará škola fitness, prostě takový ten šátek na hlavě, prostě ty ramena prostě zkracují ty cviky, takový jako fakt jako, a vedle něj asi jeho přítelky říká, víš, kdo to je? Kdo? Ona říká, to je Polívka Vladimír, ne, ježišmarja, ty jsou, já nevím, kdo to je, to mám nějak, kdo seš, vole? Já říkám, a najednou jsem byl v konfliktu, protože jeho holka věděla, ale on ne. Takže těch situací divných jako nastává poměrně dost. Ale jako, že by tam byly, že by byly nějaký davy, to si nemyslím. To ani no ne. Prostě. Mýtus. Já si, je to jako, mýtus. Mýtus, tak teď jsme to vyvrátili. Ano, vyvrátili jsme to. No ne, tak třeba se to změní. A já je nechci, já myslím, že ono na určitým... Já jako nedělám to pro slávu, já jsem fakt to jako viděl na vlastní oči a myslím si, že když jako hlavní je mít jako dobrý pocit z toho, jak to člověk dělá a ono se to pak jako dostaví a nejlepší je, když se to dostaví jako s tou cestou toho, že to děláš dobře a ne tím, že jsi na nějakém VIP mejdanu prostě. A vyjede sukně třeba něco takovýhle a pak no, si člověk stane slavný. Nebo jako... když vyjede tobě sukně, no. Že jo. Ne, myslím si, že jsou věci jako, že člověk se může stát slavný mnoha způsobama, ale jako vlastně nejlepší je to dělat jako dobře. Když se vrátím ještě k tomu Davidskému divadlu, ano. Tak třeba Ivan Trojan nebo Miroslav Krobot, tam v šatně máte opravdu, máte že, tu jednu šatnu, tak nějaký rady třeba, nebo před, já nevím, jestli si tam jako předáváte, nebo něco takového, ale když jste tam třeba nastoupil, tak asi vám něco řekli. No jasně, ale tak to je vlastně výsada dobrýho divadla, nebo toho našeho Davidského je hodně ta, že my si tam jako
dohrajeme představení a pak si jako otevřeně povídáme o tom, co se povedlo, co by se dalo změnit, kde to může být lepší. Ivan mě často říká, ale tady bych možná dělej, jakože vlastně jako depsychologizuje, občas na to člověk začne tlačit, ale ono kolikrát stačí význam nebo situace, on to připomíná, že je ta situace důležitější než nějaký jako sebeklam herecký. Takže jako jo, je to jako takhle, já jsem Davidskému divadlu nejvíc vděčný za to, že to je opravdu nejlepší škola, co můžu mít, ale hlavně jenom kvůli tomu, že se ty lidi mezi sebou dokážou připomínkovat. Až na některé výjimky, které se připomínkovat nemohou, a nebudu říkat, kdo to je, ale to, jakmile dostane připomínku, tak prostě podívej se na sebe. myslím si, že právě to je jako výsada, ale možná každého oboru. Snést kritiku a se potkat se s lidma, kteří si navzájem to dokážou jako říct, ne. To si myslím, že je super. A nějakou pěknou radu třeba? Jako herec? Jako ode mě. Ne, jako já, jo, kterou to, jsem dostal. Tak to je možná, a to je taky možnost. Ne, já nebudu dávat radu. Já jsem myslel teda, že jste pracoval s mnoha herci, no. Tak nějaká pěkná rada nebo něco, čeho se fakt držíte, že si říkáte, jo, to byla svatá pravda, tohle. A fakt se toho, já vím, že jich je asi hodně, ale jestli něco, co vyloženě si třeba často co připomenete. Co bych jako vypíchnul. No. Nebo třeba z rodiny si nějaká, tam myslím, že tam jako jsou možnosti, no, kdo by asi mohl radit. No, asi dobře to řekl pan Vajdička, režisér, současný šéf Národního divadla Bratislava, a ten mi řekl, že Vladimír, situácia, což je ve zkratce vlastně jako herectví samo o sobě, no, že prostě nepožírat se, nevidět sebe, ale tu situaci úplně zásadně, hrát jenom s těma lidma, se kterýma mám hrát, a hrát o tom, o čem to je, a nedělat jako nefňukat, jako nepředvádět nějaký svý stavy, protože to ani není herectví prostě. To si nech na doma. Probrali jsme ne, ty, jako. Já, mě to došlo, já jsem jako to pochopil. Takže to. Probrali jsme to divadlo, ale mě by zajímalo, u filmu jsme se, tak tam jsme se ještě nezastavili, něco třeba novýho, co v nejbližší době vás čeká? My máme s těma samýma lidma, co dělali právě Ženy v běhu, teda producent Tomáš Hofman a Horský, který to nebude režírovat, ale bude to režírovat jako prvotinu Tomáš Hofman, ten producent. Tak budeme dělat s tím samým týmem, s Honzou Cinou na jaře, budeme točit takovou komedii, my dva jako v hlavní roli, a bude to taková prostě vlastně jako podobná věc, jako Ženy v běhu, Srdce na dlani, ale myslím si, že trošičku zase o něco hloubš, což neznamená, že to nemůže být zábavný. Takže na to se moc těším, pak ještě 8 dílů Poldy, posledních, to je taky vlastně oblíbený. A to se točí, nebo můžeme očekávat v nejbližší době? Od května, od konce dubna. Takže to natočíme za 4 měsíce, 8 dílů, nebo za 3. No a v září, a pak zase nic nemám, no, kdybys něco věděl, tak... Ne, jako člověk si prostě furt musí, nebo já si jako furt hledám tu mezi tím, co člověk jako musí, kde musí prostě žít a pracovat, co ho třeba zajímá, kde se může furt učit. Já jsem dělal teďka ten projekt Ty dobrý zprávy na Primě, a to je prostě člověk dostane do kolotoče jako té práce. A pak já jsem prostě zjistil, že jsem 5 měsíců nepřečet jedinou knížku, že jsem nebyl prostě na výstavě v klidu, že a člověk jako nesmí na úkor té práce přestat o sobě zjišťovat věci. To je hrozně blbý. Ale takže na to jenom se snažím být opatrný. A v divadle něco? Ještě jakhle? No, v divadle, já jsem řekl rok, my jsme zkoušeli s Jinkem Čermákem hru Milion, mimo Davidský divadlo. V Bezábradlí, myslím, ne? Jo, to jsme tam naskoušeli, ale jako když má Praž, jako v Praze to hrajeme tam, jenom s tím jezdíme. No a vlastně asi bych řekl, že na podzim budu dělat s Jirkou Havelkou. Což je prostě můj, zároveň teda zpátky na Alma Mater, protože ten mě přijímal na Damu, to byl vedoucí ročník u mě. No, takže v Davidcích bude zkoušet Jirka Havelka. Že to Davidské, a ještě mě tam napadlo jedno divadlo. A to já nevím, jestli se to pořád hraje, protože teď jsme se už párkrát dostali k tomu, že se toto, že už to je dávno derniéra. Ale představení Šašek a syn? Jo, to hrajeme. Tam to jsme zase... Prostě to se hraje si, pořád. My jsme si, ano, to jsme si s tátou spolu napsali, abychom se vídali. A to vypadá hezky.
je to krásný. Je to prostě taková naše, to je převedený to, co vlastně si, jak si hrajeme celý život, tak jsme to jenom hodili na jeviště a necháváme za to lidi platit. Tak já vám děkuju moc, že jste dneska přišel a hlavně, ať se vám daří. Vladimír Polívka. Děkuju moc. Děkuju.